tady moc ráda přivítala paní Helu Vlašinovou a téma přírodní zahrady, a to znamená téma profesor, že můžeme vypěstovat pro sebe to své blízké a to své vzdálenější blízké dobrého, a nebo to můžeme šít v přírody, aniž to přistupujeme, nebo se nějak. Kdo nemá vůbec zahradu? A kdo nemá zahradu vedenou přírodním způsobem? Co to znamená klasicky? Používá chemikálie, používá pesticidy? To asi tady nikdo takový není. Čili vy zbylí. A ještě mě řekněte, kdo třeba má zahradu jenom tak ne celý 3 roky, jenom kratší dobu, čili začíná. Abych věděla, jo, čili někteří tady mezi vámi i jsou, kteří by chtěli takhle. Když mluvíme o zdraví, tak spousta lidem se vybaví místo nějaké zdravé osobnosti nebo zdravé zeleniny, nemocnice, lékař, pilulky. V dnešním světě, když žijeme tak strašně rychle, tak se nám snaží různá média sugerovat, že veškeré problémy i na té zahrádce, že lze velice rychle řešit pomocí chemie. A když se podíváte do těch obchodů, tak jsou předspané různýma vlastně chemikáliema, zbraněma hromadného ničení. Na rozdíl od lékárny, ovšem teda nikde jsem se nesetkala, že by tady tyhle jedy někdo bral zpátky. Setkali jste se s tím někdy, že třeba někdo, že by přinesl do zahrádkářského obchodu, tady mě zbylo zbalení, je na tom napsaný prudký jed, zlikvidujte to někde. Zatím se to neděje, ale myslím si, že právě to je velmi jako závažný problém, a myslím si, že je závažný, že lidé to používají, ani nějak moc nepřemýšlejí o těch důsledcích. Já sama jsem jako děcko zažila takový plošný používání DDT, to se sypalo na všechno proti všemu, a teprve později se zjistilo, to vám tady nemusím říkat, jaké dopady to potom má, takže rozhodně i lidi, kteří říkají, že musí to napřed ošetřit Roundupem, aby mohli vůbec něco začít pěstovat, tak říkám ne. Takže myslím si, že ale z vás tady nikdo nebude takový, koho bych musela přesvědčovat, že je možné bez pesticidů pěstovat, spíš, že to sami děláte a přináší vám to určitou radost, že jste součástí a že aspoň na tom malém prostoru, který máte pod vlastně svojí péči, tak to můžete dělat opravdu tak, jak to cítíte, že je to správně. Takže myslím, že cílem tady té přednášky bude hlavně vzájemně se povzbudit, že to je opravdu dobře a že jenom takové věci, já tady některé budu říkat, které už myslím pro vás jsou i samozřejmé, budou se prolínat s něčím, co třeba někteří z vás neví nebo to, takže předem se omlouvám, že je těžko uspokojit všechny. Takže budu mluvit hodně o té prevenci, jakým způsobem dosáhnout toho, abychom ty pesticidy vůbec nepotřebovali. Odolné plodiny. Ono se člověk zdánlivě odolné plodiny připadá, že všechny by měly být nějak odolné, ale jak už tady zaznělo, že my si můžeme vybrat třeba staré odrůdy, které jsou v tom výběru přirozeně odolné, a zvláště v současné době jsou i odrůdy, které jsou nově vyšlechtěné a přitom nesou si vysokou odolnost. Těm bych se určitě nebránila a doporučuju, zvláště když jsou takové problematické plodiny, jako třeba Angrešt, tak když si chcete pořídit, tak rovnou sáhnout po rezistentních odrůdách nebo rezistentní okurky a takhle. Určitě důležité je, aby to byly odrůdy vhodné pro to stanoviště, čili vybírat si jednak z toho, co ve vašem okolí už nějaký pěstitel vyzkoušel. Pokud chcete zkoušet něco nového, tak třeba využít toho, že ta zahrada je rozmanitá a
dát to na různá místa a vytipovat nejlepší pro to stanoviště a nesnažit se za každou cenu někde v mrazivé kotlině pěstovat meruňky a, nebo kukuřici někde vysoko v horách. Že? Takže vybrat si, škála odrůd je poměrně velká, nevím, jestli jste tady měli nebo víte o společnosti Gengel, která se zabývá starýma krajovýma odrůdama, nebo Radim Pešek v Bojkovicích má školku, která se specializuje přímo na staré odrůdy dřevin. Typické pro danou oblast samozřejmě, ale vzhledem ke změnícímu se klimatu, tak bych se určitě nebránila. Jsou možnosti vyzkoušet i plodiny, které se u nás nepěstovaly dřív, třeba čínské hořčice vřele doporučuju, které jsou odolné hodně proti mrazu, takže vám poskytnou úrodu a v takovém chráněném stanovišti často přezimují i ve studeném skleníku, můžete pak sklízet třeba celou zimu. Takový ty Mizuna, Mibuna, čínské hořčice. No, myslím si, že jsem tu přednášku měla pro vás tlačit trochu jiným směrem, a sice méně známé plodiny, protože jak tady zaznělo od Alenky Malíkové, čínské hořčice byly vyšlechtěny jako listová zelenina a v současné době se prodávají na trhu pod názvem Komatsuna, Mizuna, Mibuna, Red Giant a tak. A jí se listy, má to takovou štiplavou chuť, osvěžující, je to hodně blízký třeba vodníci, ty listy. Čínská hořčice. Ono je to... Ani to nám moc nepomohlo, jo? Ale je něco, co bych, abych to nemusela používat a zbavila se těch... Jo, o tom, jak se zbavit plevelů, budu mluvit. Teď bych trošku nechala to k té přednášky, abychom popojeli tím správným směrem. Tady mám další bod. To je slabá tatuška. Další bod mám, šetrná péče o půdu. To jsme tady zdůraznili a k tomu vám pár slov řeknu. A podpora volně žijících dravých živočichů, to tady taky zaznělo, k tomu také nějakou aktivitu nebo část té prezentace budu věnovat. No a založená ta přírodní zahrada na rozmanitosti, to jsme taky řekli, čili ta rozmanitost těch druhů, ta je klíčová a zase vysvětlím vám dál, protože ta příroda přirozeně je rozmanitá. Jakmile se na jednom místě vyskytne hodně druhů, ať už jsou to rostliny nebo živočichové, víte, když se přemnoží myši, tak v zápětí se přemnoží káňata nebo lišky. Takže podobně to funguje, akorát, že to není hned. A my jako lidi teďka hektického způsobu života chceme všechno hned a pak třeba saháme k té chemii. A i s těma kopřivama, kopřivy jde prostě ten pozemek zbavit toho nadbytku dusíku vyhladověním, když ty kopřivy sečete, odvezete je někam jinam, dají se využít buď to jako zálivka, že je zakvasíte, nebo s nimi přímo, než vykvetou, můžete mulčovat, nebo je kompostovat. To je kvalitní materiál, který se dá taky usušit, podrtit a i využít jako zimní krmení pro drůbež, nebo pro spoustu dalších živočichů. Z kopřivy se dá získat i vlákna, velmi kvalitní, když jsou dost krátký, ale je to na úrovni takové hedvábné, velmi ceněné vlákno. Ale nepředpokládám, že byste to... Jo, takže budu ráda, když se vám to podaří, tak vyzývám. Potom máme tady permakulturní časopis, tak můžeme otisknout potom vaše nápady a podněty. Takže kopřiva je jako úžasná rostlina. Maria Treben
o kopřivě tvrdila, že kdyby lidi věděli, jak je zdravá, tak by na zahradách nic jiného než kopřivy nepěstovali. A jinak si ji můžete i nasušit a potom si z toho dělat špenát klasický. Normálně, když si uděláte čaj, tak to spaříte, necháte to chvilku změknout, pak to nasekáte a máte špenát. Takže nemusíte ani mrazit, nehledě na to. Takže to jsem jenom odbočila k tomu, že ta rozmanitost, třeba kopřiviště se vyskytují jako v lužních lesích, jako poměrně velké monokultury a jsou spojené s nadbytkem dusíku, ale pokud ty kopřivy sečete a tu biomasu odnášíte, tak ten dusík z té půdy přirozeně dostanete pryč. A pak jsou další metody, o kterých se teda zmíním dál, můžete dát. Jo. Říkala jsem, že klíčem je zdravá půda. K tomu, aby regenerovala, tak je potřeba do té půdy dostat co nejvíc organických součástí, protože to, co tu půdu dělá zdravou, to jsou především komplexy jílových částic mikroorganismů, na kterých jsou navázány živiny. A rostliny je tady z toho komplexu velmi aktivně můžou čerpat, ale nevyplavují se do těch spodních vrstev. Takže my můžeme tu půdu regenerovat jednak přidáním kompostu, ale my nemusíme vůbec kompostovat. Můžeme zvolit metodu takzvaného plošného kompostování a sice ty organické částečky rozmělnit na jemnějc a rozprostírat je z vrchu na půdu, která samozřejmě ji udržujeme v kyprém stavu a tím, že ji zakrýváme právě tím takzvaným mulčem, tak ona kyprá zůstane. Jak o tom budu mluvit dál potom také. V extrémních případech, když máme hodně těžkou půdu, to nevím, jestli je někoho z vás případ, tak se půda vylehčuje, zase můžeme tam dát. Organická hmota ta spraví každou půdu, i půdu extrémně lehkou, čili vysychavou, sypkou, písčitou, i extrémně těžkou, jílovitou. Takže s tím neuděláte nikdy chybu. Ale tady můžete přidat třeba do těch hodně těžkých půd třeba popel, nebo i využít nějaké kompostované piliny, hobliny, často třeba u koní se podestýlá v současné době těmi pilinami, takže pokud to projde určitou kompostováním, že se ty inhibiční látky z toho zase dostanou pryč, tak můžete klidně použít na vylehčení půdu, anebo v extrémním případě písek, ale to je drahé. Dalším, co udržuje půdu zdravou, jsou ty smíšené kultury, jak jsme říkali, že ta přírodní zahrada využívá právě těch kultur, čili vzájemně se doplňující a tam nevzniká takzvaná únava půdy, kdyby ta půda byla extrémně jednostranně vyčerpaná a taky tam nevznikají dlouhodobě zatížení nějakýma chorobama, což je právě příklad u těch monokultur nebo i u, když někdo pěstuje záhony velkých, zpravidla třeba s košťálovinama jsou dost problémy, že ty trpí hodně chorobama a škůdcama, který přetrvávají v zemi. Další zase mulčování, ale teď to není ve vztahu přijímání pozvolného živin. To, když chceme dodat živiny, tak volíme materiál, který žížaly jsou schopný vtahovat do země a zpracovávat, čili on jak pozvolně tlí, tak si ho sami vtahují, ale tady je to ochrana před erozí větrem, před slunečním zářením. Taky když přijde prudký mračen, tak na tu půdu, která je zakrytá mulčem, vlastně neubije tu strukturu. Zůstane ta struktura pod tím normálně kyprá, takže zase další způsob. Tady jsem si dovolila trošičku nahlédnout. V té půdě je spoustu mikroorganismů. Hezký příklad uvádí Marie Louise Kreuter ve své knížce Zahrada v souladu s přírodou, že když vezmeme takhle hrst zahradní zeminy, tak je v ní vlastně víc živých organismů, než je na zemi lidí. A tyhle organismy mají nejrůznější vztahy a funkce a
Kromě toho, že tam jsou různé symbiotické organismy jako mykorytické houby, různé symbiotické bakterie, tak jsou tam i dravci a někteří si troufnou i na větší živočichy. Tady na tom obrázku to není žížala, teda je to mikroskopické háďátko. A to je vlastně důvod, proč přirozené půdy tam nikdy netrpí žádné rostliny přemnožením háďátek, protože tam je síť takovýchhle houbiček a to jsou houby, které kromě toho, že mají vlákna, tak mají takové rafinované způsoby, jak ty háďátka chytají. Takový terčík, který tady vidíte, tak ten voní po kedlubnách a to háďátko k tomu přijde, myslí si, že se vrtá do kedlubny, ale projde tím kroužkem a kroužek se okamžitě zaškrtí a začne produkovat enzymy, které to háďátko začnou trávit. Kromě toho jsou různé druhy těchto houbiček, které mají zase lepkavé terčíky nebo různé sítě. Můžu další? Tady vidíte, jak taková síť těch dravých houbiček může vypadat. Vidíte tam možná ty háďátka, jak jsou pochytaná. Teď už možná vám začíná v hlavě klíčit myšlenka, no jo, co když já do toho jdu s motykou. My vlastně tím, že tu půdu někdy až zbytečně kypříme, myslíme, že děláme dobře rostlinám, protože oni potřebují kyprou půdu, že? Tak my vlastně přetrháme ty vazby těch různých mikroorganismů a hlavně ty vlákna těch mykorytických hub. To je velmi důležité z hlediska přísunu třeba fosforu pro rostliny. Protože rostlina je schopná nejen kam dosáhne kořenama, ale ona právě prostřednictvím těch hub, se kterýma víceméně čenžuje, protože ona jim nabízí cukry, které oni si neumí syntetizovat a oni zase nabízejí ty minerální látky. Takže taková výměna, ta tam normálně funguje a díky tomu ty rostliny v přírodě nestrádají na nedostatek fosforu. A tady u tohohle samozřejmě, když my tu půdu obhospodařujeme, typickým příkladem je okopanina řepa, že háďátko řepné. Pokud tu půdu kypříme, tak vlastně způsobíme to, že ty drobné hroudičky, ty slepence vlastně těch jílovitých částic a mikroorganismů rozbijeme, narušíme a ty živiny se z toho uvolní rychleji, takže zdánlivě ta rostlina začne růst rychleji. Ale pokud tohle dělat nechceme, můžeme sáhnout zase ke smíšené kultuře, kde využijeme toho, že existují rostliny, které třeba ty háďátka drží pod kontrolou, jako je aksamitník nebo měsíček. A nejen smíšené kultury, ale můžeme využít i k zelenému hnojení, třeba ten měsíček, kdo ho pěstujete, tak víte, že to je rostlina, která se sama vysévá, sama množí bez jakýchkoliv problémů, takže a navíc vy můžete sklidit květy, udělat si, přidat je třeba do salátu, udělat si mastičku, čaj, to je víc tinkturu, olej, prostě úžasná rostlina a zároveň ty zbytky potom zapravit lehce do půdy a použít jako zelené hnojení, nebo si můžete z toho měsíčku udělat kompost a dávat ho právě takovým rostlinám, které jsou na ty háďátka náchylná. Samozřejmě, že v půdě žijí, kromě těch mikroorganismů, já vám tady, myslím, zavazím, žijí i větší organismy, tady jsem uvedla jenom pár z nich, jako třeba chvostostok a žížala. Žížala to je organismus, který vytváří žížalince a to je tak dokonalá struktura, že zatím žádný vědec, nikomu se nepodařilo takovou strukturu vyrobit. Takže važte si žížal. Žížala je super. To je super organismus. My můžeme ty přírodní vzory napodobovat i v tom, že pomáháme trošičku tu půdu utvářet. A třeba příklad, který se dá uplatnit na extrémně těžkých půdách anebo půdách chudých na živiny, nebo i na podkladě, kde žádná půda není. Tady třeba vidíte, že ten základ to může být nějaký
substrát, štěrk, nebo může tam být i beton. V tom případě pak je lepší udělat si ohrádku a využít tohodle způsobu záhonu. To asi, kdo tady tohle nezná? Takže neznáte. Takže je to velmi dobrý způsob, jak si uklidit zahradu a jak se říká smést něco pod koberec, tak vy to dáte nahromadu, překryjete to ještě nějakým dalším materiálem. Vidíte, že tady se dají využít i třeba hrubší větve, špalíky nebo různá marxistická literatura, pokud to nemá nějakou umělou vazbu, že prostě knihy, které už nikdo číst nebude, dají se do toho dát třeba peřiny, když změníte styl života, máte v rodině alergika. Takže to jádro. Princip je v tom, že tam jsou dlouho tlející organické materiály. Přesto dáte něco, co tleje relativně rychleji, jako třeba to zhrabané listí, posečenou trávu, kompost nebo drny. Když se rozhodnete tohle udělat někde na louce a dáte si práci, že vyrejpnete ty drny, tak je kořínkama nahoru, klidně naskládáte tady kolem toho. Je dobré, aby tam nebylo moc vzduchu mezi tím, protože pak ten záhon hodně vysychá. No a důležitý je, že na tuhle vrstvu, ještě relativně živnou, by měla přijít asi 30 cm vrstva zeminy, kterou většinou získáte tím, že vykopete na tom místě. Takže nebo prostě je nutné to překrytí. No a vidíte, že ten kopeček má za cíl i to, že se vám plocha toho záhonu, znáte Pythagorovu větu, že ze školy, že se vám opravdu hodně zvětší oproti té podstavě, takže můžete. A aby zase ten záhon moc neprosychal, tak je dobrý ještě nahoru dát vrstvičku nějakého toho suchého mulčovacího materiálu, aby ty živiny zůstaly pěkně a vlhkost uvnitř. No jinak modelem k tomu, tam vpravo nahoře, to jste asi poznali, že je mravenčí kopa, kteří mravenci taky úžasně tady tohodle využívají, že tlející materiál poskytuje teplo a topí jim, vytápí jim mraveniště, takže učte se od přírody dál. Tady to je v praxi, vidíte, že tam může být i vrstva nějakého jílu, takže hoblin, listí, dál. Číňani, protože víte, že Číňanů je strašně moc a dokážou si vážit každého malého kousku půdy, tak ti vymysleli způsob, kdy obohacují kompostem. Oni mají velmi propracovaný systém i kompostovacích toalet, kde je vlastně slušnost, když vás někdo pohostí, abyste odevzdali do té toalety. Zase příslušný bonus pro obohacení záhonu. A tady se to dělá tak, že tam není to jádro takové složité, jak jsem vám ukazovala, ale jenom ta zemina je smíchaná s kompostem a je to navršeno do kopečku. Z pravidla nahoře se dělá rýha, aby tam dobře zasakovala voda. Zase smíšené. Můžete udělat kruhový záhon a pokud chcete, aby uvnitř byla nějaká třeba místo pro rostliny, které potřebují víc teplo, tak si tam dáte kameny a dáte tam kopeček. Když chcete, aby to mělo víc vlhko, tak si uděláte prohlubeň uprostřed. Zase bude se vám tam držet vlhkost a třeba ta červená řepa by z toho velmi profitovala. Takovými našimi učiteli, že na té zahrádce je všechno v pořádku anebo není v pořádku, jsou i plevele, které tady zazněly, že vlastně na přírodní zahradě plevele nejsou, tak já jako si to tak úplně nemyslím, že jako jsou rostliny, které se dají jako označit za plevele, ale objevení jak už škůdců, paradoxně někdy třeba objevením šic souvisí s tím, že půda je příliš utužená. Většinou rostliny, které jsou nějakým způsobem oslabené, tak nedotahují metabolismus, to znamená, že nevytvářejí třeba škroby, ale zůstávají v nich cukry. A víte, děti, když chodí mlsat, tak asi nebudou mlsat škrob, ale spíš ten cukr.
Takže stejně ty škůdci jdou radši na tu rostlinu, která je sladká a tudíž jako oslabená. Takže jenom abyste rozuměli, že to má naprosto logický a průzračný vysvětlení. Pro nás, když se na nějaké rostlině objeví třeba mšice, tak je to výzva k tomu, abychom pozorovali, za jak dlouho si ta zahrada s nima poradí. A teprve, když zjišťujeme, že si s tím neporadí, tak můžeme zasáhnout třeba z těch kopřiv, si udělat výluh a tím to postříkat. To je slehlá. Jo, ale ptejte se, děkuju za připomínku, protože možná jako já mluvím brněnštinou, jo, a tady třeba, jo. To je jako slehlá, čili vrstva, do které nejde pořádně vzduch. I třeba voda stýká. A na takovéhle půdách najdete nejčastěji rostliny, které jsou tady na obrázku. Typickým příkladem je jitrocel širolistý nebo jitrocel velký. Indiáni tomu říkali stopa bílého muže, protože si všimli, že na těch ušlapaných cestách, kde ti kolonisté měli ty vibramy nebo prostě boty s nějakou hrubší podrážkou, taky vyloženě roznášeli ten jitrocel. Nebo mochna husí, to je typická rostlina sešlapávaných míst, víte, na návsi většinou, kde se chodilo. Takže pokud se vám na zahrádce vyskytuje, tak se vyskytuje na místech, kde mají právě tu utuženou půdu, a stejně tak ta smetanka, ty kořeny. Na druhou stranu, to jsou plevele, které tam přicházejí vlastně tu půdu zlepšit. Takže si toho važte, že je tam máte. A jako berte to tak, že ten kořen odumře a udělá cestu. Jednak ty živiny zůstanou, třeba pampeliška, koření hluboko, zůstane tam kořen, zase je to úžasný zhluk kolem toho kořene dalších mikroorganismů. Dál. No a když mám na zahradě milionový sedmikrásek? Sedmikráska je vynikající do salátu a podobně. Já, abych pravdu řekla, to není nějaký indikátor ušlapané půdy, to je opravdu... Chudá půda. A musím říct teda, pokud máte možnost pustit do té zahrady, no tak to je ještě kyselá půda trošičku, že? Máte možnost do té zahrady pustit slepice? Kde byste je vzala? No tak já jsem měla zahradu, jako kde ty sedmi krásky byly, ale protože já vždycky od podzimu až do jara pouštím do zahrady slepice, a oni je komplet vyzobali. Takže, ale mě tam ty, já jsem tam ty sedmi krásky chtěla, ale ty, protože ta slepice jak hrabe a ty lístky těch sedmi krásek jim chutnají. Takže. A jinak jako ty sedmi krásky vám tam nějak vadí? Tak kosit, právě že sedmi krásky moc kosit nemusíte, to můžete nechat kvést a žít. Tak ono je tady u té přírodní zahradě docela zajímavý, že my právě ty představy bychom měli tak trošku sladit s tím, co my považujeme za pořádek. Jako třeba lidi, anglický trávník, to je vzor nějakého takového uklizeného pokojíčku, kde máme jenom ten koberec, že, a nějaký tam solitéry dřeviny. Ale z hlediska toho přírodního to jako není tak úplně v pořádku. Ty živáčci by určitě vzali radši ty sedmi krásky. Třeba i náš nepořádek jako hromádka dřeva. Pro živáčky ráj, tam se můžou schovat, množit a podobně. A o tom ještě dál. Takže teď jenom si z toho vyberte, že plevele jsou na zahradě proto, aby půdu zlepšovali. A spousta
plevelů opravdu, když si třeba vytrhnete, i nevím, jestli znáte ptačinec, žabinec, to je taková, takový ten plevel, znáte, že? Ale zkuste si ho někdy vytrhnout, jaký má jemnoučky kořínky a co z toho vytřepete, to je půda, to je prostě, to byste mohli dát rovnou do toho sít třeba nějaký fajnový léčivý rostlinky, které mají malinký semínka, jo? Že opravdu jemnoučká půda, dál. Plevele obecně se na ně díváme tak jako prostě rychle rostou, jsou všude, jo, že tím, že mají takovou vitalitu, odolnost, ale na druhou stranu, když si vezmete, tak my tu vitalitu můžeme z těch rostlin získat tím, že je začneme třeba i konzumovat, takže o tom dál. A hlavně nám připadají obyčejné, jo, třeba nám připadá obyčejná rostlinka pěťour, ale kdysi nad ním botanikové tak jásali a plesali, že si ji přivezli do botanické zahrady. Odtud se pak rozšířila, jako, ale znáte, já ho to mám na obrázku, když tak dál. Takže největší problém vidím v tom, že sousedi nás pomluví, když tam ten plevel máme. Ale na tohle je docela dobrá metoda, třeba když tam máte ty kopřivy, tak když tu kopřivu opatříte cedulku, urtika, diojka, léčivá rostlina, tak se všichni budou dívat, co tam máte, a kopřiva začne chřadnout a za chvilku máte po kopřivě, protože kopřiva má radši tak život někde v ústraní, někde jako v divočině. Takže opravdu jako někdy bývá hodně motivace, proč se ženeme a proč furt jsme ohnutý s motykou, že ti sousedi, oni tam nemají ani a já, a zaprší a zahrádkář místo, aby se radoval, jak všechno povyroste, to zase bude plevele. Jo. Takže já teda už jsem se s tím nějak tak vyrovnala, protože jsem právě dlouhodobě od dětských let se zabývám tím, který plevel jako v uvozovkách, kde sníst a co vlastně k čemu může být dobrý. Takže já jsem vám kvůli tomu dala materiály, protože já nejsem takový jako optimista, že bych si myslela, že v rámci toho krátkého času, který tady s váma budu trávit, vám nahustím všechno, co za život jsem nazbírala vědomosti, ale máte to tam v tabulce, takže doporučuju. Já nevím, jestli je barevná, já jsem to posílala černobíle. Taková hustá a jsou tam vždycky určitý plevel, máte tam i jeho léčivé vlastnosti, ale to jsem trošku předběhla, já se k těm plevelům ještě vrátím. To, že hostí choroby a škůdce, to je jasné, my musíme, neříkám, že na té přírodní zahradě vůbec neplejeme. Já osobně pleju, ale já pleju teda takým způsobem, že v jedné ruce mám takovou ošatku, do které sbírám věci, co sníme, druhou mám, kde sbírám pro slepice, třetí mám pro kozu, anebo kozám to hážu přes plot a dám si je do sousední zahrady. Takže já jako pleju s pocitem, že sklízím. Že mě to tak jako neničí. Ale vím, že spousta lidí opravdu jako myslí, že plít musí, a já vám řeknu, jak na různé druhy plevelů, aby se to tohle. Plevely, ty se objevují zákonitě tam, kde je odhalená půda. Možná to znáte, třeba mraky pod bělu. Když se třeba boduje nějaká hráz rybníka, tak najednou druhý rok je, protože ten podběl se šíří vzduchem a ten tam nalítá, takže buď to jsou tam nalítaný, anebo jsou zásoby semen v půdě a ty tam prostě v půdě je vždycky milion semen. Takže s tím se člověk musí smířit, ale musí se s tím naučit pracovat. A samozřejmě z vytrvalý byliny se můžou šířit pod zemí, takže s tím je třeba taky počítat, a dřeviny z náletu. A normálně přírodní sukcese, tohle je přirozený proces a my tu sukcesi můžeme trošku ovlivnit tím, že si vybereme to stádium z té sukcese, který by nám tak jako vyhovovalo. Třeba v permakultuře si vybíráme stádium lesní zahrada takzvaná, že tam máme všecko, máme tam to bylinné patro, křovité, ty lesní. Jinak bych vás někoho poprosila, abyste mě dali nějaký signál, že bych měla udělat přestávku třeba. Jo? Čili já teďka nějak... Co teda můžeme dělat s těma plevelama? První otázka, nemusíme dělat nic a čekat na tu sukcesi, aby tam to postupně, to vám ukážu další obrázek,
abyste jako další, prosím. To je obrázek jedno jaro v naší zahradě. Takže vidíte, že půda je pokrytá plevelem, v tomto případě teda ten plevel je lebeda zahradní, což je stará plodina, která se na území naší obce dochovalo ještě z doby, kdy tam byla klášterní zahrada, takže se tam vysemenila tak jako samovolně. Jinak je to výborná špenátová zelenina do salátu, do polívky, prostě zdravější než klasický špenát. Takže já mám na jaře takovouhle zahradu, jako čili opravdu někdy čekám na tu sukcesi, čekám, co tam vyroste, a teprve na ty místa, které proberu, tak sázím. Když chceme jako půdu vyčistit pro nějaké, třeba chceme sít mrkev, tak samozřejmě musíme mít čistý záhon, takže proto je dobrý ten pozemek samozřejmě vyčistit, takže to ruční pletí nás klidně také čeká. A k tomu rytí vám taky pak něco řeknu. Osobně je dobrý opravdu plít jenom v době, kdy je to nutný. A sice když se ty plevele chystají vykvéct, tak je čas opravdu jako je zredukovat, aby na té zahradě, protože tím, že jsou vitální, tak by potom ta naše zelenina třeba nebyla ani vidět, i když je sklízíme. Pokud konkurují těm rostlinám, který tam chceme pěstovat, tak samozřejmě taky. Ale ideální je využít je zároveň jako zelené hnojení, čili je jenom seškrábnout. Teď v poslední době je ideální na to nástroj, jestli ho nemůžu vynachválit, jmenuje se ploskořez. Ploskořez. Nikdo z vás to neslyšel? Je to plečka vlastně, která nemá to uzavřený, není to jako třmen, ale je to jako půltřmen vlastně jenom, a to je tak dokonalý tím, že je to robustní železo, že to můžete použít jako motiku, když opravdu narazíte na nějakou hrubší rostlinu. Můžete to použít jako tu plečku, že to tahnete nízko vlastně pod povrchem půdy a tím krásně podříznete kořínky a oni vám tam zůstanou zapravený do země, žižely se s tím poradí a máte vypleto během pár prostě jako za chvilku. A navíc to můžete zároveň používat jako hrábě, když chcete nějakou tu rostlinnou hmotu vyloženě vyhrábnout na okraj záhonu a zkompostovat jinde. A nemusíte mít tam několik nářadí někde opřený, jako opravdu se s tím dobře dělá. Někdo říká, že se to dá i jako kosa, třeba na ty kopřivy by to jako kosa šlo použít. No. Doporučuje se rýt třeba v noci, když už teda rýt musíte. To z toho důvodu, že plevele, když je osvítíte na krátkou chvíli, ty semínka, tak oni potom vyrostou, vyklíčí. Ta rostlina jako to má tak nastavený, jako kdyby věděla, že je v dobré vrstvě, a protože těch semen je tam milion, ale ty co jsou hluboko, tak ty nezačnou klíčit, ti by se vysílili, než by vyrostly nad zem. Takže oni teprve, až jsou v té vrstvičce, a to poznají právě tím, že osvítí to světlo. Takže se doporučilo, ale rytí v noci zase ubližuje žíželám, takže já bych to z hlediska žížel, být žížela, tak to nedoporučuju. Ale tak doporučuju neryt vůbec. Tady je historický okamžik, to je můj muž asi před 20 lety, kdy myslím, že naposled ryl. Protože my jsme taky začínali klasicky a začínali jsme i tak, že jsme dostali pronajatý pozemek, kousek sadu zatravněného, tak na radu sousedů jsme si to nechali zorat a pak jsme teda čekali, že hroudy budou podle toho, jak já agronom, jak nás to učili, mrazová, jako jak nás to rozpadne na drobnější. Jo, to se moc nestalo. Stalo se to, že ty hroudy, tam bylo poměrně dost píru, tak se to speklo. Takže my jsme jako s velkým úsilím vždycky vzali ten drn, vytřepali z něho jakous takovou zeminu a dali ho na bok. Tam to muselo zetlít
trvalo tak 2 roky, než jsme fakt tu půdu, když to bylo opravdu pěkný, a v tom pocitu radosti ten soused za náma přišel, že už to potřebuje zpátky. Takže to nás vylečilo. Už nikdy bych takhle teda nezačínala. Začínala bych tím, že bych tu půdu nechala napřed vyčistit pod nějakým kartonem, zakryla bych ji. Jo, s tím mám dobré zkušenosti. To, o tom vám pak ještě řeknu. Jako jednak se dá použít přímo, když to je v rámci nějakého sadu, tak přímo ten pokosený materiál nechat tam ležet. Víte, jak špatný hospodář, když nechá hromadu sena, tak tam pak nic neroste. Tak tohle můžete udělat. Akorát, že tam, kde nic neroste, tak pak něco zasadíte. Ale určitě máte tu půdu jako částečně vyčistěnou. Dál. Pokud chceme opravdu vyčistit záhon pro tu mrkev, tak je dobrý to udělat asi 10 dní předem, než chceme sít, protože on nám právě ty plevele, co se aktivujou, ty semínka vyklíčí a ty malinký rostlinky mi zcela krásně právě třeba tím ploskořezem nebo aj hráběma zhrábneme, čili tím oni jsou tam takhle a dost těžko se zbráborají a my tam potom až za těch 10 dní nasejeme tu naši mrkev a ona má pak náskok. A jinak samozřejmě pak jak vyroste, tak už, pak už bez problému můžeme proplečkovat ty meziřádky a podobně. Případně, když máte nějaký hodně zaplevelený pozemek, tak to můžete zopakovat. A jinak je dobrý docela sít třeba mrkev a takovýhle věci i na podzim, že když to neuděláte moc brzo, tak je nebezpečí, že třeba mrkev, když už vyroste, tak jak na ní přijde mráz, tak ona se aktivuje, jako kdyby si pamatuje, že už má 2. rok a že nese do květu. To, protože to je 2letá rostlina. Pardon, vy jste se chtěla něco zeptat? Já jsem se chtěla zeptat, teda jako ty kořínky by tam měly zůstat. Kořínky klidně zůstat. Vy vlastně to, co ty kořínky jsou spojeny, tady je lodyžka. A když to useknete tak, že ta lodyžka je zvlášť, tak... A myslíte, že je lepší, je třeba často vytrhat? Můžete taky, ale když ho kompostujete, tak to není problém. Tam spíš, že když ty kořínky necháte v zemi, tak neuděláte chybu a necháte tam tu organickou hmotu. Záleží co. Pěťour, když ho podseknete tak, že zůstanou kořínky zvlášť a ta lodyha je vlastně useklá, tak neroste. To jenom takový třeba trvalý plavele, to na ty se musí trošku jinak. To právě řeším tím kartonem. Takže jako prevence máme smíšený kultury, o tom jsme mluvili, mezi plodiny, prostě to je podobný princip, akorát, že se to nesází zároveň, ale různě rozfázovaný, nebo vyséváme zároveň, když sázíme, takže tím využijeme, takže když potom sklízíme, tak už nám roste jiná plodina v meziřádcích. Polikultury, k tomu vám pak něco řeknu. Plošné mulčování, to je právě tím kartonem nebo nějakým kobercem. Třeba když chcem založit jahodiště, tak je docela dobrý vzít si starou deku nebo starý koberec, udělat si díry a zasadit ty sazenice, takže ten plevel pod tím kartonem nebo pod tím kobercem růst nemůže, ale tady musíte být opatrní, abyste nepoužili nějaký koberec, který má umělá nějaká plnidla, takový ty formaldehydy a tak, to se do půdy uvolňuje potom. Čili měl by to být nějaký kvalitní třeba peršan nebo podobně. Takhle zhruba vypadají, nebo můžou vypadat, to je jeden z mnoha příkladů, ty smíšené kultury. To asi k těm smíšeným kulturám Veronika vydala velmi šikovné kolečko ve spolupráci s Rakušanama, oni původně jako to měli Rakušáci a protože jsem od nich jedno to kolečko dostala, jsem si říkala, jo, to je šikovný, když se vám to pak dostane do ruky, tak tady je vždycky plodina a je tam okýnko, kde si nastavíte tu plodinu a vidíte tam přesně šedý políčka, to jsou sousedi, který si vzájemně moc nesednou. K tomu jenom podotýkám, že když máte tu půdu opravdu kvalitní, tak to je tak, jak když jste dobře naladění, tak vám ani nevadí, že soused prostě v neděli v poledne tam jezdí se sekačkou a
nebo řežena cirkulárce, ale když jste nějací podráždění, tak vám vadí kolikrát i dítě vaše vlastní. Takže podobně je to s těma rostlinama, že ty rostliny rozhodně, že vy to můžete taky ty vztahy trošičku měnit. Jo? Není to, ale vždycky ta kombinace, která je tady označená zeleně, tak z té bude mít ta zahrada profit. Jako samozřejmě, když to nenasadíte moc nahusto, je potřeba dokoupit. Tady je třeba příklad různých meziplodin, že jsou tam nasázený rajčata, mezi tím třeba vidíte, že už tam roste měsíček, lichořišnice vpředu, zelí, celér a podobně. Takže, ta je účelově, to já si tak hraju, dělám právě, aby ten záhon, já jako vycházím z těch přírodních zdrojů, tak, teda vzoru, takže nemám klasický záhon, já většinou je mám někde zahnutý podle toho, jak třeba kopírují, mám tam strom, tak kolem toho, jo. A toto je takzvaná klíčová dírka, vidíte, že se tam vchází takhle a uprostřed mám místo, ze kterého celý ten záhon kolem můžu se natáhnout. A vyrábím to tak úplně klasicky, že vezmu nějaký trošku silnější 3 cm zhruba kolíky, zatluče manžel do země, já mu to jenom nachystám, on to ošpicuje, zatluče a pak pletu tak, jak se plete koš normálně a dají se na to použít. Já teda na takovýto menší jsou ideální lísky, ty jsou pružný nebo vrba. Dají se na to použít ale i vlky z jabloní, z hrušní, pokud jich máte hodně. I takový kratší, no, tam akorát v těch zahnutých, tam je potřeba ty pruty pružnější. A vydrží to několik let a drží to ten záhon a i to dělám kvůli slepicím, třeba když je právě pouštím, tak kolem stromu mám takový kruh. A mám taky některé záhony, kterým se říká sluneční past, že využívám té ošatky právě, že upletu na jedné straně výš, tam musím zatlout vždycky nejvyšší kůli doprostřed a pak menší, menší, menší. Takže to je taková podkova, která se zvyšuje. Od severu je nejvyšší, takže k jihu je to sklopený celý. A já tam potom sázím třeba tykve, rajčata. A vnitřek dělám úplně stejně, jak jsem vám tady ukazovala. Ten zvýšený záhon je to, ale je sklopený. Takže a právě nevýhoda těch prutů je, že to přesto hodně vysychá, takže ještě se snažím, třeba dám karton, jakože ho tak stočím, anebo tam dám drny. Jo, kdybyste tam nasypala nějakou lehkou půdu, tak přesto, jak fouká vítr, tak by to tam bylo suchý, třeba by se to i drobilo. Takže je dobrý s tím počítat a buď to třeba drny nějaké jílové zeminy a skládat, anebo tam dávat právě třeba drn jako travnatej nebo něco, co to drží a když nemáte, tak klidně ten papír tam taky nějakou dobu to tam vydrží. Tady ještě jeden způsob pěstování, který je docela zajímavý a jmenuje se polikultura a ten spočívá v tom, že na vyčistěný záhon, často se to dělá právě třeba v těch zvýšených, někde, kde máte blízko ke kuchyni, protože to je záhon, který je založený na tom, že ho sklízíte kontinuálně, že vlastně téměř každý den. A seje se tak, že vezmete si pytlíčky různých semínek, třeba salátu, řetkvičky, to, co roste rychle hlavně, nebo různý ty hořčice klidně, nebo v řeřichu. Můžete tam přidat i nějaký ten hrášek, bylinky. A vy vlastně z každého pytlíčku řídce vysejete, ale měli byste vždycky pamatovat tak, že každá ta rostlinka by kolem sebe, nebo každý to semínko by kolem sebe mělo mít trošičku prostoru. Jo. Ale princip je v tom, že on vám tam vyroste salát velmi brzo, krásně, ale bude takovej hubenej a bude natlačený vedle sebe a vy vždycky tu největší vezmete a dáte si ju k snídani a máte to jako pro jednoho člověka, nečekáte, až vám naroste hlávka. Čili máte tím pádem salát mnohem dřív, sice spotřebujete víc semínek, ale
máte prostě furt vlastně na takové přírodní zahradě. Nechci říct, že prostě i teď, když je obleva, tak já tam najdu něco, z čeho můžu okamžitě připravit čerstvý salát. Jo. Takže to je právě výhoda toho, sousedi mají krásně poryto, vždycky tam někdo jde kolem a to je krásná půda, jak to tak vypadá, všechno taky hnědý. No, tak já tam mám pořád vlastně různé rostliny, takže já jsem si to oblíbila velmi a umožňuje mi to právě, že neriju třeba i samovýsevy, že se mi tam rozsemenují ty zeleniny, takže mám to zaplevelený zeleninou a jako je to to. Je to můj způsob, já vám ho nevnucuju, jenom vám říkám, že to jde, že se snažím vždycky co nejméně práce, aby člověk na té zahradě strávil. A tady ta polikultura, to je opravdu... Když si ten mladý salát, jako když si na to zvyknete, tak na tom začnete být závislí, protože to je mnohem chutnější než klasický, jako celá hlávka, že? A nikdy vám to nezvadne, protože si proto rovnou si to už kubnete čerstvý. Takže jdeme dál. No a tady mulčování v meziřádcích, tak samozřejmě tady ta tykev, ta roste poměrně rychle, nebo cuketa, co to je na obrázku, tak tam mezi tím, i když tam jsou nějaké meziplodiny, tak tu půdu ještě zakrývám nějakou tou slámou nebo senem. Záleží vždycky, čím k tomu tam bude dál mulčovat. Jako ideálně jsou ty nekvetoucí plevele. Když máte od souseda třeba posečenou trávu z toho anglického trávníka, mě půl dědiny nosí trávu, ale tam se nesmí dát moc vysoká vrstva, to rádo zahnívá, takže já ji nejradši ještě předsuším na nějakým, právě mám průjezd, takže tam natáhnu ty kartony a na tom to suším, takže ona až zežloutne. Oni ty žižely taky jsou stavěný spíš na rozkládající se hmotu, než na nějakou úplně čerstvou, takže jim to taky líp vyhovuje. A pak můžete dát i větší vrstvičku a nezačne to hnít, jako normálně to klasicky tleje krásně. Takže posekaná tráva je ideální. Sláma, pokud máte, sláma je trošičku problém, když se používá jenom sláma, tak vlastně to je samej uhlík a mikroorganismy, když se snaží to nějak zpracovat, tak vlastně do toho dávají dusík, takže ona ten dusík trošičku jako z té půdy třeba odtáhne, nebo i kdybyste hodili balík slámy do nějakého jezírka, kde máte tu vodu takovou nějakou zakalenou, tak se to taky dá pomocí toho vlastně do té slámy nasáknout. Jehličí, speciální rostliny, které mají rádi kyselější půdu, ideální třeba pod jahody. Je dobrý, já normálně jahody podkládám chvojím, přes zimu to chvojí mám na nich, na jaře je dám třeba i čerstvý pod ně, aby zase, když kvetou, by neležely ty na zemi, ty plody potom vyrůstající. A to chvojí, který tam opadá, to jehličí, tak to tam zůstane. Takže ta půda se úplně pozvolna mírně okyseluje a jahody to snášejí, nelezou přes to plzáci, to je výhoda. Že to jehličí, to je takový mulč, který brání. Pokud je kůra, teďka se dost všelijaký barevný kůry se prodávají na mulčování, tak to je trošku úlet, že? Jako pořád lepší, než nechat tu půdu holou, ale u kůry je potřeba, aby byla už kompostovaná. Často právě čerstvý materiály, jako hobliny, piliny, se dají použít k některým plodinám, třeba ty jahody to snáší, česnek to snáší, ale ne teda ke všem, protože to má... Což ještě piliny dám, které rostlině, a oni mi začnou vlastně provádět to, že se mi tam začalo pořít plísně. To jste dal moc velkou vrstvu rozhrábnout, vyvětrat nebo přenést na kompost. Jako tady ty materiály, to je problém těch úplně jemných. Jak když je jemně posečená tráva, i ty piliny to můžou dělat, když se vlastně zvlhčí, tak to vždycky plísně by tam být neměly. Jako ty, ale není problém to dát do nějakého kompostu. Na to mulčování jsou lepší hobliny, které mají mezi sebou víc vzduchu. Dál? Teďka se dostávám k tomu mulčování kartonem, čili plošný.
Tam jsou některé základní pravidla. Sice ta půda musí být rovná, jakmile tam máte prohlubně, tak vlastně v té prohlubně by ten plevel klidně mohl růst. Když je rovná půda, vlhká a ta struktura by měla být taková kyprá, když to máte jak beton, tak není dobrý to zamulčovat, je lepší napřed to prokypřit, protože kvůli žížalám a kvůli vzduchu, protože vzduch by tam přece jenom měl být. A vlhký karton na vlhkou půdu, musíte určitý přesahy dělat, kartony normálně z obchodu, ty hnědý, to je, tam není žádný umělý lepidlo, protože oni, to by bylo pro ně moc drahý. Manžel to schválně zjišťoval, jestli je to bezpečný používat, ale a žížaly těm to strašně chutná, takže dá se to využívat. A princip je ten, že se zakryje půda, kde vlastně to, co tam roste, vy nechcete, aby tam rostlo. A pak na ten karton, můžete další. Když se to dělá, tak někdy, když to nestíháte udělat celý komplet, tak to musíte zatížit. Ale prakticky další krok je, že se to zatíží nějakou organickou hmotou. Buď to, my teda máme kozy, takže na vysoké podestýlce, takže vždycky to je spíš takový kompostovaný, to není ani jako hnůj, ale vlastně surový kompost. Takže surový kompost je ideální na tu vrchní část. Ty kopřivy by se taky daly použít. A právě na ty kopřivy bych vám doporučila udělat buď to tady ten karton, anebo posekat je, podupat ještě, aby tam nerostly nějaký takový ty tvrdý, tuhý šťagejle, aby ten karton pěkně přilehl, anebo použít potom folii, ale já tu folii nepoužívám moc ráda, protože pod tím se dusíjejí ty žížaly a tak, jako není to moc ideální, ale ten karton a jako ty kopřivy, to trvá tak 3 roky, než se dostanou. Já jsem to taky zkoušela, my jsme měli u takového lesního srubu, tam bylo kopřiviště, tak jsme to sekli a tu biomasu, všechno, to jsme odnášeli pryč a opravdu za chvilku tam byla tráva, no za chvilku, teda za 3 roky asi. 3 roky, 1 kres. To záleží, jak je to stanoviště živný, ale tímto způsobem tam můžete pěstovat okamžitě. Jinak se říká, že po kopřivách je velmi dobrý třeba rybíz, jo, ale musí se to vyplet. Pořádně. No a jinak kopřivy je vynikající opravdu, když sklidíte, tak ty zelené části normálně do asi půli května použít na jako zeleninu, to je nesmírně zdravá zelenina nebo jako léčivku. A ty zbytky potom normálně vytrhatají s kořenem a nadspat do sudu, jako 3/4 sudu asi opravdu upěchovat, dolít vodou a nechat to překvasit. To je výborná takzvaná jícha, která pak začne pěnit, páchne to teda jak močůvka, takže to nedávejte někde k sousedovi, kde má grill. Ale to ředí? Pak to se ředí ještě 1:10 a můžete to použít jako hnojivo, anebo to můžete použít jako postřik, právě třeba tím, když jsou někde mšice. Tak jednak tu rostlinu těm mšicím znechutíte. Ty mšice teda nezabijete. To já jsem měla jednou takovou polemiku s panem inženýrem Rodem, který je rostlinolékař, kterýho si jako vážím, ale prostě jde na to víc tou chemií. A on mi říkal, že to radši nemám jako moc lidem říkat, protože oni zkoušeli zabít mšice tím kopřivovým výluhem, ale že oni nechcípli. Takže to nefunguje. Jenomže on úplně zapomněl, že v tom je ještě partner ve hře, ta rostlina. A vy, když ji zalijete takovou zakvašenou hmotou, tak jim vlastně dáváte signál, že je někde ohrožená rostlina, která už je nějak ve stádiu rozkladu. Tam se uvolňují takové látky, které jsou vlastně třeba acylpyrin, jako kyselina salicylová, která je signální molekula. Vlastně rostlinám naznačí, honem si vybudujte obranný mechanismy, je tady ohrožení. A ta rostlina sama si je vytvoří v listech, že stoupne hladina tady těch, normálně to nedělá, protože by tím plýtvala, že? Jak kdy vy si nebudujete, co já vím, že byste si dali zabezpečení domů nějaký super trezor, když doma nic nemáte, že?
tak stejně ta rostlina nebude to dělat zbytečně. Už jsem tady naznačila, že plevel je vlastně takový lékař zahrady, že tvoří půdu. Tam, kde je půda v nějakým způsobem nepořádku, tak právě tam nastupuje ten plevel, aby to dal do pořádku, ať už je odkrytá, nebo ať už je utužená, nebo nějakým způsobem tam něco chybí. Plevele jsou úžasný v tom, že jsou to takové ty pionýrské rostliny a často ty hluboko kořenící dosahují až k té matečné hornině a svýma výměškama vlastně leptají tu horninu a zprostředkovávají ty živiny i těm ostatním rostlinám a potom dalším organismům. Takže další věc je ještě, že vynášejí živiny na povrch, takže takové to rytí, že, nebo hluboká orba, což zemědělci musí dělat proto, protože používají umělá hnojiva, která se splachují do těch spodních vrstev, takže pro ně je to vlastně jediný způsob, jak ty živiny zase vynést nahoru. Pro nás, pokud používáme jenom kompost a ta organická hnojiva, pomale se rozpouštějící a zapracovávající se do půdy, tak nic takového dělat nemusíme a ty plevele to dělají za nás. Takže taky důvod pro to je respektovat a nějak se s nima naučit žít. To, že obohacují půdu organickou hmotu, můžeme je využít i jako zelení hnojení, kypří a podporují organismy dál. Důležitý je i to, že oni jsou schopní kumulovat minerály. Takovým rekordmanem mezi plevelama je pampeliška. A možná, že vám to trošičku taky se cvakává, že místo, abychom jedli centrum od A do železa, tak můžeme vlastně jíst ty plevele a tím budeme mít dostatek minerálu. Angličané to běžně používají, říkají tomu condiment, to znamená, že je to přídavek k jídlu. Není to, že byste si ze dne na den řekli, tak dobrý, začnu jíst jenom plevele, tak nakonec krize, že? Ale tady opravdu ty plevele můžete využít tím, že je zkompostujete, tak to zpátky dostanete rostlinám, nebo tím mulčováním, nebo si z nich udělat jíchu, nebo je sníst, pást na nich zvířata a podobně. Ještě to vraťte. Velkým kumulátorem je kopřiva, dusík, křemíku má spoustu, čili tak, jak jsme mluvili o té prevenci, že přesličkovým výluhem, tak i kopřiva tady za tím účelem se dá použít. A výborný je kostival, teda to taky velmi, velmi... Mluvíme teda o tom, že se to teda ten kostival jako zatrhá, dá se to dovodit? Teď mluvíme o tom, že ta rostlina kumuluje tady tyhle minerály, čili má to v sobě. To, jak s tím naložíte, to záleží na vás. Kostival třeba, to je rostlina, která má vysoký obsah vápníku a když máte nějakou zlomeninu nebo zmožděninu, tak si uděláte mast nebo můžete kostival jíst, kdo je odolnější. No, já to nedoporučuju, protože on obsahuje hodně těch látek, které podporují buněčné dělení a může podpořit i rakovinu z toho hlediska. Takže v kritických případech, jako když třeba starší člověk má po nějaké těžké zlomenině, tak tam třeba pan Dvořák ze zahrady léčivých rostlin, ten v 70 letech spadl ze stromu a zlomil si nějaké obratle a léčil se tím, že si namazal rohlík s máslem, posypal si ho kostivalem na prášek rozdrcený, říkal, že jinak to do sebe nebyl schopný dostat. A fakt jako lékaři zírali, jak takový starý člověk, jak se z toho rychle zregeneroval. To opravdu jako smysl má, ale musíte zvážit zase riziko. Samozřejmě, kdo má nějakou rakovinu někde schovanou, tak může to podpořit, takže já taky nějak kostival nedoporučuji moc k jídlu. Dobrým kumulátorem je lebeda čekanka, zase ta má hodně hořčík kumuluje. Takže vy můžete z těchto plevelů třeba, nebo ze směsi plevelů si udělat taky tu jíchu, jak jsem doporučovala z těch kopřiv, jo, nacpat to do sudu, tak tam můžete přiházet všelijaký jiný plevel. Další. Z hlediska fosforu
je důležitá ta mochna husí, ta, co jsem vám od ní říkala, že na těch sešlapávaných místech hodně kumuluje kmín pohánka a jetel inkarnát, to je takový ten růžový, ale takový ten hybridní. A nebo síru a draslík. Síra a draslík, ta je hodně důležitá pro košťáloviny a v současné době, když už nejsou ty kyselý deště, jako paradoxně, že dřív byly problémy s kyselýma dešťama a teďka je, všechny ty komíny jsou odsířený a zemědělci už najednou zjistili, že košťáloviny začínají jevit syndromy nedostatku síry. Takže když chcete dobře udělat košťálovinama, tak si zapamatujte, že kumulátorem síry je bršlice kozí noha. A bršlice kozí noha, což normálně je úporný plevel, tak když si vlastně vršky sníte, dá se naložit i... Pani se na mě dívá tak zmuseně, že škoda, že ji nezabírá kamera. Kdo z vás jedl bršlici? A není to nějak hnusný, že? To je taková výborná chuť, která připomíná trošku ty mladé listy, jako něco mezi petrželí, celérem. Takže můžete ji využít jako za čerstva a můžete ji právě to, co zbyde, co neskrmíte a nesníte. Mimochodem dá se to i naložit do škopku na způsob zelí, ale to zelí je takový velmi pikantní. Já to potom nepoužívám jako klasický, ale vždycky jenom jako přídavek. Jo. Rukola je taky taková silná chuť, taková silná chlapská chuť, no. Nic, já jsem chtěla ale dopovědět, že tu bršlici klidně i s kořenama zase, když se jí chcete zbavit, tak ji nacpete do sudu, uděláte z ní tu jíchu nebo prostě necháte to překvasit, tím ona umře, ale ta jícha je vynikající pro košťáloviny. A když používáte ty smíšené kultury, tam někdy máte potřebu přihnojit vlastně ty rostliny, které potřebují hodně dusíku, draslíku, síry, třeba jako ty košťáloviny, ale ty druhý nemusí být. Jo. Takže můžete zalít přímo jenom k tomu, nebo když sázíte, tak můžete. Takže, nebo když vidíte, že ta košťálovina je nějaká, se netváří zrovna moc, nebo že už by potřebovala trošičku být víc narostlá, tak můžete do toho zasahovat právě a na tohle je bezvadná jícha. A já, když už říkám o tom, o té bršlici, samozřejmě, že vy, když ji vytrháte a i s těma kořínkama, tak se ji nezbavíte. Takže já bych dopověděla to, co jsem nakousla před přestávkou s tím kartonem, protože tady mě upozornil jeden, já jsem si to pak neuvědomila, že jsem vlastně skončila u toho, že ty kartony se pokryjou organickou hmotou. Teď přesto, jednak aby to hezky vypadalo, ale jednak taky, aby třeba když tam máte hnůj, tak je škoda, aby se vám dostával do vzduchu ten dusík, tak se to pokryje nějakým mulčem, většinou třeba slámou. A do tohohle máte vlastně takovýhle záhonek najednou udělaný. Do toho prorazíte díry, tak jak ve vzdálenosti, kde potřebujete sazenice a zasadíte do toho třeba rajčata, košťáloviny. Ale musíte dát pozor na to, že vy, když uděláte tu díru, tak tam vznikne prostor, dáte do toho tu sazenici, ale musíte tam přidat zeminu. Někde vezmete z jiného záhonku a zalít pořádně, aby se to všechno spojilo. A pak nemusíte dělat vůbec nic. Ten karton má za výsledek, že nejen, že kolem neroste plevel, ale že pod tím perfektně udržuje vlhkost. Takže klidně prostě, když jsou velký parna, tak jenom vždycky strčíte trochu prst pod mulč, vidíte ještě pořád vlhko, nemusíte zalívat. No, že to je opravdu výhoda, že nám to ušetří strašně moc práce. A navíc se dá takhle místo, kde předtím třeba hodně zapířený. Já se přiznám, že já pěr na zahradě mám a já ho potřebuju, protože to je vynikající léčivka pro alergiky. A syn je alergik a vždycky přijede, a když on je na takový ty domácí prachy, na venkovský vlastně citlivý, tak já mu uvařím čaj z píru a normálně spí jak miminko, takže
je to teda chlap 30 let mu letos. Jo, že opravdu, jako já jsem se to naučila od jednoho těžkého astmatika, že pro alergiky je pír malej zázrak. A jinak on teda detoxikuje, takže a i když je nějaká otrava třeba z potravin nebo z něčeho, nebo když člověk sní nějaký potraviny rádoby vylepšený, tak všechno to z člověka dostane pryč, takže píru si nesmírně vážím a takový ty oddenky, vaří se to 3 minuty, 3 minuty vařit a pak 10 minut nechat odležet a má to takovou chuť jako obilí nasládlou, dobrou. No a přesto ten karton, ten pak za rok zhruba zetleje, ale ten pír roste těsně pod tím kartonem, tak ho pak vyberete klidně rukou nebo tím ploskořezem prostě a zase to zakartonujete. Takže můžete žít a pěstovat na zahradě, která je zapířená a ten pír tam roste vlastně nepozorovaně pod tím kartonem. Můžeme dál. Takže tohle už jsem komentovala, že pokud se na ty plevele začneme dívat na to, že to je vlastně úroda navíc, jsou to zeleninky, které můžeme využít, naučíme je se znát, takže nám to nepřijde za těžko potom se s nima vyrovnat, naopak si řekneme, je pampeliška, uděláme si salát. Komu chutná salát z pampelišek? Tak vidím, že jsem mezi svými. Komu by nechutnal, tak není nic jednoduššího, nechte normálně ty lístky natrhaný, tak 1/4 hodiny odležet v nějaké vlažné vodě, případně trochu posolené, ta hořkost přejde do té vody. A nebo si je můžete vybělit tím, že je zakryjete, na zahradě je to ideální, že můžete přesto hodit květináč nebo prkno nějaký, když to je pohromadě víc, nebo nějakou tu folii a můžete získat vybělené listy, mimochodem teďka v zimě. To je taky, klidně si můžete přirychlit pampelišky v zimě, tak jak se rychlí čekanka. Že si vyrejpnete, teďka když je obleva, tak to ještě půjde krásně i s kořenem. A můžete využít i ty kořeny, z toho je výborná káva zase. Náhražka kávy, podobně jako cikorka. Zdravá, velmi chutná. Proti nadýma, on působí výborně na trávení, na játra, ale ta káva... Jinak pampeliškový kořen, oni lidi si myslí, že pampeliška nějaká extrémně hořká, ale ten kořen vlastní není nějak extra hořkej. Ten se dá přidat klidně do polívky a ztratí se to tam. Nejhořčejší část je, kde přechází ten kořen v listy. A to právě já vždycky useknu a dám si to třeba na nějaký chladný místo, kde není moc světla a nechám to tak, jak se dělávají z petrželí, že se ten vršek petržela nechá někde narašit, tak si naraším pampelišky a pak normálně to jím jako saláty. A je to výborný, že my jsme zvyklí prostě furt něco syrovýho. Není. Pampeliška je jako dobrá. Takže dosti chvály na pampelišku. Jinak mimochodem jsem nezmínila, já jsem dlouhý léta do časopisu Klíčová dírka na pokračování vždycky v každém čísle byl nějaký plevel, takže teď jsem přešla, v každém čísle je nějaká plodina, která se nějakým výjimečným způsobem je vhodná třeba pro permakulturu, takže to jenom tak na okraj, že jste věděli, že to existuje, www.permakultura.cs se dají objednat i starý čísla, jmenuje se Klíčová dírka, ten časopis, právě podle toho záhonu, který se dá obhospodařovat z jednoho místa. Ještě nějaký pravidla, tady u těch plevelů je nutné si uvědomit, že to jsou silné rostliny. Tak jak třeba není dobrý pít pořád bylinkový čaje, protože pak vám nezaberou, tak i s těma rostlinama zacházet opatrně, třeba kůra z kopřiv, není dobrý ty kopřivy jíst pořád. Ona kopřiva má jednu záludnost, že obsahuje poměrně vysoké množství histaminu, což je alergizující látka taky. Takže jo, prostě dobrého pomálu
s mírou a proto ten kondiment na to úplně jako sedí. Ono taky je to docela pracný, kdybyste měli každý den servírovat pro celou rodinu salát z pampelišek, tak byste se zapotili, takže myslím si, že je lepší dát jich jenom pár třeba do polívky. No a v pravý čas samozřejmě, že čím rostlina je víc odkvetlá, tak tím, nebo jakmile je nakvetlá, tak přestávají ty látky být v kořenu, dostávají se, ale to jsou klasické, logické věci, s tím nebudeme zdržovat, prosím, dál. Lopuch je výborná zelenina. Já si nechávám vždycky, když se mi na zahrádce objeví, tak si ho tam nechávám, dokud není pěkně narostlej. Dřív jsem využívala hlavně kořen. To je taková kořenová zelenina, něco mezi mrkví, petrželí, taková chuť, když se to upeče, tak je to takový zesládlý. A vždycky jsem to používala víc, když na lopuch. Lidově se tomu říká kudlí babky, takový to, jak se háže po děvčatech. Ne, to je lopuch. A jinak Japonci mají lopuch jako zeleninu, říkají tomu gobo, je to vyšlechtěný, má to trošičku větší kořen, ale normálně ten náš je úplně skvělej. A je to výborný pro diabetiky, protože obsahuje stejně jako pampeliška inulín, nepleťte si s inzulínem, to je vlastně polysacharid, který je složený ze samé fruktózy a víte, že diabetici do určité míry fruktózu můžou, že tolik nezatěžuje organismu a hlavně nedělá ty kolísavé hladiny cukru. No a já jsem si teď v poslední době oblíbila hlavně ten lopuch, že ho nechám vyrašit, teda vyběhnout z té listové růžice, když ta lodyha je ještě taková mladá a jíme to na způsob chřestu. Že normálně to ovařím ve vodě, až změkne, oloupu a tak jak chřest. Takže chřest taky pěstuju teda, ale to, když mám chřest, tak toho není za stolik, aby třeba celá rodina, všichni měli plný talíř chřestu, to každý má tak 2-3 a tak k tomu doplňuju třeba i konečky chmele a právě ten lopuch je na to vynikající. To je ta vršlice, o té jsme už mluvili. Znáte ji asi všichni. Jediný, s čím by se tak mohla spléct, je tady ta krabilice zápašná a ta se liší, že je chlupatá, jo? Čili chlupatou bršlici nejeste. Jako je potřeba vždycky, výhoda na té zahrádce je, že opravdu člověk se naučí ty rostliny znát a ví, že mu tam roste bršlice. A když je najde někde v terénu, tak to jsem kolikrát si viděla, že lidi jako váhají, jestli to je nebo není. Dál. Tu jsme probrali. Česnáček. To je taky takový šikovný plevel, který se vyskytuje spíš tak v sadech, jako na stěnných místech. Má podobné účinky jako česnek, čili proti chřipce, takový desinfekční účinky, dobře působí na trávení. Ale má oproti česneku jednu výhodu. Znáte to přísloví, kdo jí cibuli, nechodí k němu lékař, kdo jí česnek, nechodí k němu nikdo. Takže ten česnáček nemá ty... Česnek má dvě silice, které když se tím, že rozkoušeme, potkají, tak vlastně pak to je vyzařujeme i potem. Když to ten česnáček má jenom jednu z nich, takže není z toho ta pachuť, že by to z vás bylo cítit, takže výhoda. Navíc se z toho dá udělat špenát a víte, že do špenátu ten česnek patří, takže si můžete i vlastně zpestřit ty jarní jídla dál. Hluchavky taky vlastně jednak na ozdobu květy do palačinek jsou vynikající, když hodíte květy, tak to tam, jak kdyby tam bylo nějaké ovoce. Zelený, dokud ještě nekvetou, tak se dají využít na způsob špenátu, různé nočky, jako do polívky. A to všechny bývá na... Všechny druhy, no. Akorát měrnici černou, to asi se nespletete, ta má takovou pachuť a její smrad. Má trošku takový kulatější listy, že nemá tak do špičky jak hluchavky, tak tu ne. To je, taky byste se neotrávili, ale není dobré chuti a je to léčivka na nervy.
Lebeda, merlík. Myslím si, že ty plané zeleniny trošičku byly takový opomíjeny kvůli tomu, že lidi je jedli za války a pak k tomu začali mít, jakože jim to strašně připomínalo tu válku. Jakože myslím si, a i třeba tuřín, že se hodně používal jako jídlo v koncentrácích, takže lidi. A myslím, že merlík, lebeda, jako taky jako, že to jsou prostě ty špenáty chudých, ale já rozhodně, je to zdravější rostlina než ten klasický špenát, paradoxně. A to, co si koupíte v obchodě jako špenát, tak to bych nedala ani koze. No. Pupenec břešťanovitý, ten asi znáte, slovenský zádušník, takový lék na dutiny. A výborná kořeninová rostlinka, takový ty vršky tam ještě z těch nekvetoucích rostlin, to se dává do velikonoční nádivky, takzvaná hlavička. Takže určitě na zahrádce, jako to je celkem hojná rostlinka. Taky žebříček, to je, dřív to bylo jako hlavní léčivka na sečné rány mečem, odtud taky achillea se jmenuje. Achilles, to není náhoda. Ale dneska teda nejčastější využití je na žlučník. Když máte, sníte nějaké jídlo a cítíte nějaký tak nafouknutý, jako že vám to nesedlo, tak udělat si čaj z toho žebříčku. Můžete celou tu lodyhu. A ty lístečky, ty se dají normálně použít jako pažitka na chleba nebo do různých tučnějších jídel, zase to srovná to žlučník, podpoří to trávení. A kokoška pastuší tobolka, taky výborná rostlinka, můžete si klidně ty lístky nasušit a smíchat se solí jako takovou bylinkovou sůl, ona má takovou trošičku peprnější chuť, zase pomálu, nebo kvítky hadince. On teda hadinec se dá jíst celý, ale protože je takový docela ostní, těch chlupatej, tak ty chlupy je dobrý odříznout, kdybyste byli v nouzi, tak jako jíst to můžete. Ale. No a tohle je vynikající zeleninka, která je poměrně brzo na jaře. Má takovou, ty mladé rostlinky, to chutná tak trošku jako pohrášku. Není dobrý to nechat pak vysemenit, protože to už tam pak cítíte v tom salátu, ty drobné zrníčka jako semínka. No ale taky vynikající zeleninka, zdravá, podporuje trávení. Dál. No, může se splést jedině, když nekvete, tady s tou drchničkou. Drchnička ta je jedovatá, ona teda není jak moc, ale obsahuje saponiny. Znáte mydlici, taková rostlina, tak tomuhle se taky říkalo mejdlíčko, že taky můžete si ruce tím očistit. No, mochna husita, ta má i odenky, které se dají jíst, listy se taky dají do jarních salátů přidat, jsou takový mírně chlupatý, ale obsahují 10x víc vitaminu C než citron. Má odenky, které voní trošku jako po růžích a taky se dají jíst, takový škrobnatý, ale to asi nemáte. Nebo jetel, ten se taky dá přidat do polívky, i ty květy, nebo čaj udělat dál. Neplet si, ale tohle je vlastně jedna, která se tak jako s těma vykvovitýma plete, která je jedovatá. To je čičorka pestrá, to je rostlina, která ani dobytek by ji neměl moc žrát, jedovatá. No, pěťor, který jsem zmiňovala, to je ta malinká kopretinka, nad kterou ti vědci tak plesali. A jinak indiáni to žvíkali jako místo žvíkačky to měli, udržovali si tím hygienu v ústní dutině, takže zase dobrý plevý lék. Tolerance zahrádkářů vůči krtkům je někdy teda spíš jako, že jak se říkám, otvírá jim kudla v kapse nebo sahají po lopatě, protože většinou krtek není moc oblíbený zvíře u zahrádkářů. Nicméně nám pomáhá, nám co nerijeme, pomáhá výborně prokypřovat půdu.
Ty krtiny, to je vynikající materiál. Jednak když potřebujete zeminu pro pokojové květiny, tak rozhodně není dobrý jenom samotný kompost. A ta zemina z těch krtin, ta je vlastně téměř prostá nějakých choroboplodných zárodků nebo takhle, roste to v tom dobře, nebo můžete do té krtiny zasadit řízky rybízu. Je to půda, která je jako vynešená z těch hlubších vrstev. Pokud se chceme krtka zbavit, tak je celkem jednoduchý ty plašítka z petlahví, to už je široce rozšířená metoda, ale funguje na tak asi 1,5 metru, takže je dobrý vědět, kam toho krtka tlačíte, jestli k sousedům nebo prostě někam, kde může bydlet. Dál? Mnetopíři obyčejně nejsou moc oblíbení u lidí. Ku podivu se rozšířila nějaká pověra, že se zaplétají do vlasů, což můj muž velmi jako sleduje, kdyby náhodou jste tady někdo byl, komu se někdy zapletl do vlasů, tak on by byl velmi rád. Vidíte, dcera zrovna napájí nějakého netopíra. Kdybyste někdy našli oslabeného netopíra, je dobrý mu dát oblíct si teda rukavici, protože takový zvířátko, jak se brání, tak vás může kousnout a větší netopír může prokousnout kůži a není to žádná švanda, protože oni přenášejí i steklinu. Takže kamarád takhle strávil 14 dní v nemocnici, protože ho kousl netopír. Takže dál. Jinak ještě, abych to dopověděla, třeba jsou různé stanice záchranných zvířat, je docela dobrý toho netopíra, když je nějaký oslabený třeba, a máte to někde blízko v Brně, třeba na Veronice, taková stanice je. Tohle je historický okamžik naší dcery, to není zmije, co drží v ruce, i když užovka hladká často bývá za zmíjí pokládaná, to asi znáte. Je to had, který se právě vyskytuje na těch zahradách, kompostech a podně. Tam poznáte to, že tam je to, že když pak ten kompost vyhazujete, tak jsou tam vajíčka nakladená. Já vám potom ukážu, jak ten kompost připravit pro hady. Toto je rejsek nebo bělozubka, to často bývá zaměňováno za myš a někteří zahrádkáři taky mají pocit, že jim to škodí, ale to je tvoreček, který je nesmírně pilný a z různý drobný hmyzy se postará, takže spíš dělá užitečnou práci. O těch babočkách jsme mluvili. Pokud vidíte mšice, taky není potřeba to nějak řešit. Většinou se o ně postará spoustu živočichů. Tady mluvili jsme o té jíše z kopřiv. Často mšicema jsou napadený mladý výhonky, tak se dají třeba uštípnout, nebo se proudem vody klidně ty mšice smít, takže není nutný nějak proti tomu zasahovat. Trošičku nepříjemná je záležitost s mladýma stromkama. Víte, že na ně ty mšice roznášejí mravence. A já mám takovou metodu, že na jaře vezmu nějaký aromatický byliny, většinou šalvěj, peliněk, brotán, takzvaný boží dřívce, nebo asi to taky znáte. Prostě tyhle aromatické listy navážu poměrně nahusto, takovou sukničku udělám na kmínek a oni ti mravenci sledují pachové stopy toho předcházejícího a mají vlastně chodí po těch cestičkách, jako, že se řídí čichem a tímto jim to přerušíte a oni přes ten svazek nelezou, takže můžete tím zabránit tomu, aby lezli do koruny. Jinak samozřejmě jsou i bylinky, které ty mravence odpuzují. Jedna z takových vynikajících je lichořeřišnice, to tam možná někde mám. No a slunečka, ty vyloženě číhají, ale tím, že oni cítí, kde je ta kolonie, pak tam přilítnou, jednak je žerou a jednak je přímo tam nakladou vajíčka, líhnou se larvy. Takže to není jako tak rychle, jak bychom si třeba představovali, ale tohle bylo teda rychlejší, než jsem stačila připravit jíchu z kopřiv, takže už tam mšice nebyly. Plzáci, to jsou živočichové, které, zvláště teda ty robustní španělský plzáky, to asi žádný zahrádkář na svém pozemku nevítá.
I když u nás teďka přiznám se, že naše domácnost strádá nedostatkem plzáku, protože jsem dostala od kamaráda dva indický běžce, což je kachna, která ty plzáky opravdu žere. A ti teda už jsou druhým rokem hladem, protože loni vymrzli. Plzáci, s těma se dá naučit žít. Když je přesvědčíte, že nejlepším místem vaší zahrady je kompost, tak oni vám tam opravdu udělají slušnou práci, protože dokáží likvidovat speciálně třeba moniliozní jabka, když je máte v nějaké jámě, kde není dobrý je dávat do klasického kompostu, ale my třeba máme kompostník zvlášť krytej, kam ty jabka dáváme a dáváme tam i ty plzáky. Plzák totiž má takový, ten sliz má fungicidní látky, takže on je schopný ty plísně vlastně zničit a i ty moniliozy, takže je to taková uklidová četa na naší zahrádce. Navíc třeba u nás se hodně venčí psy, když jdou kolem zahrádky a ty plzáci to klidně uklidí, takže není, jako potom nemusím to uklízet já. Ale opravdu jako dá se s nima vyjít a dá se využít toho, že oni přednostně mají rádi oslabené rostliny, takže rostliny, které vytrhnete, jako ty plevelný, a necháte je ležet mezi řádcích nebo na okraji záhonu, tak ti plzáci se přednostně vrhají na to a tam je můžete klidně vyzbírat a třeba i s tím mulčem, pokud vám to nevadí a zaujala vás myšlenka, že by pro vás mohli pracovat, tak je odnesete na kompost a i s tím mulčem. Jo, takže zase, já jsem na začátku si myslela, že ty plzáky budu muset nějak jako dávat na ten kompost, proto jsem si koupila plastový kompostník. Obsypala jsem teda ty dírky, jak se tam ty větrací otvory, aby nevylízaly, tak jsem namazala kolem Herkules lepidlo a posypala popelem, aby jako i přesto oni naradě lezou. Ale druhý rok jsem zjistila, že daleko lepší je právě na tom kompostu pořád mít něco atraktivního, ale oni tam lezou sami. Z celé zahrady se slízali vždycky tam. A když už potom jich bylo více jak 50, tak jsem si říkala, tak to bude limit. A udělala jsem jim teda takzvanou spářku, že jsem je spařila horkou vodou. To se přiznám, že hlavně kvůli sousedům, protože oni vždycky sledovali za záclonou, jestli sbírám plzáky a vždycky se ptali, tak kolik. Tak občas jsem nějaký nezbírala, jakože jo. No. Pokud jako někdo nechce tady tímhle plzák na zahrádce, tak je jeden takový systém, jak to jako dělat, že nevraždit těch 50 naraz, protože to je jako vražda celá rodina. Ale je dobrý vzít tři, udělat jim kremaci a tohle si nalít, ten popel z toho nasypat do zálivkové vody. A když tím budete zalívat záhony, tak ty plzáci tam budou. Protože mají, ano, je to takové jako homeopatiku, jo, tady nebudeme chodit, tady se kremy dolů. Tak děkuju za tak to... Čistečí a dát to třeba do sudu, jo. Který se zalívá. No, ale když to spálíš, tak vlastně ten popel je potom jako co to je? Ten popel je jako homeopatiku pro ty ostatní svímáky. Takže to je podobně asi jak ta rostlina ví ten signál, že je ohrožená někde poblíž, tak možná ten signál, no, tak to je dobrý nápad, myslím, že opravdu, jako mně se to příčí. Mně se příčí, ale jinak ty kačeny jsou jako, tam se to využije, to je prostě přirozený cyklus. Je fakt, že nám nosili z širokého okolí sousedí plzáky, takže to. Můžeme jít dál. O tom jsme mluvili tady při té trošku simulační hře, že pokud chceme ty živočichy na zahradu dostat, tak jim tam uděláme nějaké prostředí, kde se budou rádi, kde se budou dobře cítit, budou tam mít potravu, místo k rozmnožování a klid. A proto my tomu říkáme divočina,
že místo, kde na zahradě, kam vůbec nechodíme, jenom zpovzdálí pozorujeme, vždycky je dobrý. A když je to zahrada malá, tak on stačí třeba takový živý plot, to je taky úžasné místo, nebo popnutá nějaká zeď. My třeba tam máme rdesno svlačcové, to je takový to drobně kvetoucí, drobný lístky, okrasná dřevina, ale má spoustu drobných semen a v tom hnízdí vrabci pořád vždycky velikánský hejna. Takže ty ptáci si to najdou. Pak je různý, je dobrý nechávat na podzim rostliny prostě odkvetlý klidně tam. Jednak ptáci si vyberou spoustu semínek a do těch rostlin se schovává hmyz nebo různě třeba různé dutiny, tady ty samotářské včely. Ti třeba ve stéblech rákosu, dají se jim upravit nějaké různé ty hmyzí domečky, to tam budu mít někde dál, klikněte, takového typu, úplně jednoduchý, stačí třeba svinutá, taková ta lepenka, co má na jedné straně vlnovku, na druhé to když srolujete, dáte, nebo i větvičky, nebo využít těch cihel, děcka to baví, nebo tady do petlahve třeba nastrkat stébla. Určitě, když na té zahradě nejsou ty přirozený ukryty, tak je dobrý jim to udělat. Může to být i dekorace. Oblíbeny jsou domečky pro škvory, ale znáte domečky pro škvory asi všichni, že? Kdo to nezná? Tam jenom podotýkám to, že jsem kolikrát viděla ten domeček zavěšený třeba na drátě úplně uprostřed větví a on ten škvor není zase takový kaskadér, aby z toho domečku nějak uměl šikovně, je lepší mu to usnadnit. Jednak teda, když s tím začínáte, tak je dobrý ten květináč vycpaný senem, nebo může tam být i nějaká smuchlaná hadra, nemusíte kvůli tomu krátit sousedovi seno, když nemáte. Nechat to někde ve vlhku na takovém místě, kde ty škvoři tam do toho sami nalezou a nakladou tam vajíčka. A pak, když to pověsíte někam na strom, kde vidíte, že máte mšice, škvor totiž je takovej, jako inklinuje víc k masu, než i když je všežravec, než k zelenině, takže je dobrý opravdu si ho dát na to místo, kde ho potřebujeme a pak ho zase přenést někam dál, aby se nepustil do ovoce. A jinak ten škvor, taky teda ty vajíčka plzáků, jí to tam dál mám. Tady vidíte, jak hoduje na mšicích. Další hmyzáčci, kteří mají rádi mšice, jsou larvy pestřenek, larvy zlatooček, někdy i dospělci, zlatooček, páteříčci. Takže pro ty je dobrý mít spoustu kvetoucích rostlin, hodně těch, který mají malý drobný kvítky. Tady vidíte to trouchnívející dřevo, jak jsme tady krásně toho střevlíka měli. Tohle jsme s mým malým vnoučkem odkryli, právě já to mám dlouhodobě, takový steřelej už půl kmen. A právě, že jsme hledali plzáky pro ty kačírky, on byl zvyklý je přes léto krmit, tak jsme to odkryli kolem Vánoc loni a tam bylo asi 8 střevlíků normálně, čili a bylo vidět tady v tom strouchnivělým dřeve chodbičky od těch larev, protože v tomhle se oni opravdu líhnou. Takže pokud chcete mít postarané o ty plzáky, tak oni vám ty drobný vajíčka s přehledem sežerou a protože ti plzáci kladou ty svoje vajíčka právě na ta místa, kde ti střevlíci žijou, tak to je, jak kdybyste jim svačinku připravili, takže dobrý. Jinak je dobrý v zimním období samozřejmě, kromě krmítek, tak různý třeba ta šiška namočená dolo je výborný, kde i potom nějací hmyzáci, jak to ptáci vyzobou, tak si to, nebo nějaký jabka nechat na stromě dál. Na ptáky se často myslí, jako že se jim chystají budky, ale moc se na ně nemyslí často, že potřebují i napajedla a pak třeba si hasí žízeň na ovoci nebo na pupenech, takže je dobrý mít i různý bezpečný napajedla, kde nesmí být poblíž žádnej keř, aby se tam neschovala kočka, že ona by ty ptáky snadno uchovala. Většinou ten pták, když pije, tak nevidí moc kolem sebe a taky
on často využije, že se koupe, tak to už vůbec teda, tak jenom abyste na to pamatovali dál. To je jenom tady upozornění, že i pro netopíry se dají dělat budky, jsou trochu jiný, mají vletový otvor, štěrbinu a musí tam být na zadní straně nějaká třeba lepenka nebo je kor, něco, za co se můžou drápkama chytit. Ježci, tak ty jsou klasicky hodně opečováni, někdy až moc, protože lidi často třeba najdou ještí mláďata a myslí si, že jsou to sirotečci opuštění. A pokud nemáte jistotu, my jednou nám takový mláďátko dovezli a to teda jsme jistotu měli, protože ježčici našli přejetou na silnici. Můžete dál? Toto je ještě budka pro ty ježky. A toto je to ještí mládě. My jsme ho teda krmili injekční stříkačkou bez jehly, samozřejmě kozím mlíkem, který jsme ještě ředili. A jakmile se ale to ještčátko takhle napije a nechali byste ho, tak by umřelo, protože jako se přepilo. A musíte nahradit ještší jazyček, který maminka to břiško masíruje a vzít třeba měkký štětec a opravdu mu to bříško namasírovat. A jinak to musí mít na termoforu, na hadře, ale je to dost složitý, takže radši ty mléďátka nechte přírodě, ona, ta ještice je většinou někde poblíž, tak jenom si říkám, že někdy to lidi s tou jako láskou k přírodě nechtěně, že spíš ublíží. No a tady zase ta vodní plocha nejen pro obojživelníky, ale i pro ptáky, i pro hmyz je potřebná. To jsme tady měli, to jsme probrali. Hromada dřeva, ta je výborným biotopem. Třeba tady je ještěrka zelená, to teda není z naší zahrady, ale z tůlnu, to jsem tam náhodou zastihla. A jinak ty suchý zítky, tohle jako ve tvaru spirály. A tady je hadník, to jsem vám taky slíbila, to je kompost, který je zakládaný tak, že co normálně do kompostu nedáváme hrubý větve, mezi tím kartony a mezi tím tlející materiál, takže vznikají štěrbiny, kam se ty hadi schovají, musí to být ale přístupný z boku. Jo, buď to jsou tam mezi těma. No a tam se líhnou normálně ty malí hadi. Může to být i formou té sluneční pasti, jak jsem vám říkala, ta ošatka, co je napůl pletená. Tady ta sluneční pasta. Vidíte, že je to opravdu sluneční past, že ta sláma se tam na slunku leskne. No, ještě prevence houbových chorob, to jsem vám tam dala jako materiály. To možná lidi trošku překvapuje, ta syrovátka. Jednak zase ty odolné odrůdy. Myslím, že to tam mám rozepsané poměrně dost. A když to zhrnu, tak v podstatě nepěstovat monokultury, tím si spoustu problémů vůbec nenastane. Pak přilákat ty zvířátka tím, že jim uděláte. Nikdy teda nenoste zvířata na svoji zahradu. Když si tam přinesete ropuchu, tak nejspíš taky odskáče někam, kde se narodila. Jediné, co by snad u vás zůstalo, je půlci. Půlci, když vlastně dospějí u vás na zahradě, tak pak by tam zůstali, ale myslím si, že se tím překračuje zákon, že většina těch žab je chráněných, tak radši počkejte a ona si ta žába tu vaši tuňku najde. No a jinak, když už teda, zvláště když zakládáte tu zahradu, nebo je to v začátku, tak můžete mít problémy a pak jsou i různý, kromě těch výluhů, které si připravujete sami, jsou i přípravky, které se dají použít třeba proti mandelince Novodor na bázi Bacillus thuringiensis. To vlastně těm mandelinkám, těm larvičkám je pak špatně, nebo se to na různý obaleče pěstuje, nebo principu dravých hub, který zase udrží rovnováhu, ale na té zahradě přírodní většina tady těch organismů je, takže není třeba je kupovat a vnášet je tam. Takže, no tady, já teď nevím podle času, protože ještě tady mám v té prezentaci, jenom jsem si říkala, kdyby byl čas, tak s čím se lidi dost potykají, tak jenom tak prolítnout ještě ty hlavní škůdce. Chcete, máte ještě čas?
Tady třeba, když zakládáte právě zahradu na bývalé louce, tak tam je většinou velký kvantum kovaříků, to je tady ten brouček, takový ten, co když ho dáte na záda, tak on vyskočí. A ty larvy žerou normálně kořínky trav, kterých je mraky, víte, že to, ale když místo toho vy vyměníte a dáte tam třeba mrkev, tak samozřejmě kovaříkům zachutná a máte potom červivou takzvaně mrkev. Takže je dobrý, když to takhle děláte, tak první rok třeba pěstovat hrách, tam na těch kořínkách si můžou žát a nikomu to nevadí, a dát tam takový nástrahy, třeba mrkev, kousíček jenom na klacík, zahrábnout to do země a oni si do toho nalezou, jo, když tam jsou. Podle toho zjistíte, jestli tam jsou, nebo k bramboru, jo, nebo na salát taky dost jdou. Ale jenom abyste věděli, že s tím můžete mít potíž, když mě poslechnete, že budete třeba to kartonování a hned budete chtít něco pěstovat. Tak. No a pak jsou takový ty klasické příklady, kdy třeba moucha vrtálka pórová a moucha pochmurnatka mrkvová, to jsou dvě mouchy, které lítají za šera a vyloženě tu svoji rostlinu poznají po čuchu, takže tam stačí, když dáte smíšenou kulturu a jsou zmatený. A kdyby to nestačilo, tak je možný použít netkanou textilii, že normálně to zakrýt a netka na jaře, ale tam musíte kontrolovat, že zas ty rostliny, aby nebyly příliš ve vlhku a podobně. Takhle vypadá mrkev prožraná tou larvou pochmurnatky a tam se vždycky dá druhotně ještě nějaká houbová choroba, takže to pak je znehodnocený ta mrkev. No, takhle smíšená kultura, tam jenom je potřeba si dát pozor. Najdete ji na tom kolečku taky. Víte, že cibule potřebuje spíš sucho, mrkev spíš vlhko, takže cibuli ke kraji záhonu, anebo třeba k pozdní mrkvi se hodí líp por než ta cibule. A má to stejnou, jinak to působí ten por nebo cibule, česnek i na třeba petržel, nebo jako všechny vzájemně. No. Ty plži tady jenom jsou nějaký dál, třeba tady to je fotografie Wernera Gamerita, rakouského fotografa, který zastihl střevlíka, jak láduje právě toho poměrně velkého plzáka. Nic takového se mně nepodařilo vyfotit a svolil, abych tu fotku použila. Jinak to tlející dřevo, to můžou být i takový prkna, to se mě velmi osvědčilo, že po těch se dá chodit i za deště, což je nejlepší doba k přesazování rostlin, že když víte, že už napršelo a teď ještě, tak normálně do zahrady, když máte cestičky jenom tam vyšlapaný v hlíně, tak se tam nedostanete. No, zase škvoři a tady ti pavouci sekáči žerou ty vajíčka plžů, takže je dobrý zase jim nechat ty úkryty v podobě třeba té zítky nebo ptáci, ježci. A samozřejmě ty malí na těch si smlsne kde kdo. Hodně jich zežerou ropuchy taky, protože ropucha žije v zemi a má to tam hnedka poblíž. Slepíši taky. No a jsou zvířata, které na zahradě nevidíme rádi, hryzec rozhodně nepatří k nějakým oblíbeným, ale pod kontrolou se dá držet právě pomocí těch hadů. Já mám s tím zkušenosti, že jako někdy jsou problémy, když je právě to mulčování tím kartonem, že ty myši se pod tím zabydlí, nebo i ty prkna, když jsou tam, tak pod tím prknem samozřejmě kočka na ně nemůže, ale ten had, ten si klidně vybere celý hnízdo a poradí si s tím, takže jenom abyste věděli. Pokud máte problémy s hryzcama, tak je dobrý už s tím při sázení stromku nebo při zakládání toho zvýšeného záhonu s tím počítat, aby vám do toho nelezli, že to je taky vítané místo, kde by mohli hnízdit a dát tam na dvakrát třeba pletivo králičí, čili aby bylo hodně nahusto a ty otvory byly malý. No a mšice, to už jsem říkala, ty konečky. Tady jenom abyste věděli, že mšice to je vlastně taková konzervička dětské výživy pro drobné vosičky, které se jmenují mšicomaři. A normálně žijou v přírodě, takže kdybyste někdy pozorovali takový nafouknutý mšice, co vypadá, jak kdyby se mšice zakuklila, tak to se radujte, protože to jsou právě ty mšicomaři. Takže můžete potom tu
péči o zahrádku přenechat tady na takový drobný hmyzáčky a rozhodně to neníčte. Dál, to jsou jenom zmínka, nebo takový kombinace rostlin, zase třeba perfektně si odpozuje mšice, saturejka a fazole. Ale to by bylo na jednu ještě dlouhatánskou přestávku, ty smíšené kultury, nebo lichořečišnice, to jsem zmiňovala, že zase levandule, ta se hodí dobře k růžím, ta se chrání před všicama. Tam je problém trochu někdy, když máte už to osivo napadené, dá se to ale zvládnout tím, že to necháte dobře přemrzit mražák, že ty zabijete ty larvičky, takže případně sušit třeba v troubě 20 stupňů. Vlastně ty smíšené kultury, ty jsou hodně zaměřené proti bělástům, tam můžete využít třeba sousedství, šávy, máty nebo kopru, různých dalších bylin. Takovou výbornou bylinou je rajče, který je taky dobrý občas si rozsadit po zahradě. Mít jeden zálom rajčan. No, nebo spousta těch škůdců, co vlastně žerou na stromech, se líhnou v zemi nebo přezimují v zemi a na to, to nemá chybu ty slepice, ale samozřejmě posádci taky vám tu službu udělají, pokud tam na té zahradě máte obrovský zase květopas. Pás nebo i obaleč. To jsou vlastně takový skrytí pomocníci nás, protože když si uvědomíte, že ze všech květů, co třeba vykvete jablon, by byly jablíčka, ten strom by to neutáhl a měl by prostě kvantum malinkých jablíček. Takže je daleko lepší, když ten květopas to trochu probere, my nemusíme ale zprožit říku a nějak by tam protrhávat, což někteří sadaři samozřejmě, když mají zákazky, tak si s tím hrají, aby si vypočítali, kolik ta světé, aby měli jabka, jo, kvalitní velké. No, takže ten živočich to za nás udělá, jenom co my musíme udělat, potom ty drobné jablíčka pozbírat a já teda, protože máme solární vařič, tak je to sbíráme většinou s vnoučkem, že z toho máme ještě švandu z frekvenci do kyblu a pak to uvařím. A ty uvažený, i když jsou nezralý, tak je žerou slepice, žerou je kozy. Tak jako se malým množství se to dá i skrnit. Jako rozhodně s tím kompostováním by bylo opatrnější, a když tak uprostřed hromadí. Obaleč je tam ještě upozorňuju, že netopit, že taky ty pochytají zase ty dospělce, určitě jsou nároční mobílek a firma Biokont, která sídlí v Brně pro větší sady, je docela dobrý mít nějaký takový feromonový lapáky, kde máte představu, kolik tam těch obalečů je. Jinak jsem použila tady, protože tady ty škůdce jsem po zahradě nebyla schopná na to ty testy, tak zrakuje kolegyně z Medlock univerzity. Děkuji.